Tak tady se jdeme podívat, jak to vypadá u nás nahoře. Tady jdeme po schodech nahoru. A první pokoj je pokoj pro hosty, ale tam teď máme skladiště z toho udělaný. Tak to se ani nedívejte radši. Potom tu máme ještě jeden záchod, tak aby jsme nemuseli chodit dolů, když večer nebo tak chceme jít. No a tak tudy jdeme do našeho pokoje, který je tež ještě v něm nepořádek. Ani se nedívejte, ani nemáme ani uklizeno, ani ustláno. A tak aspoň uvidíte, jak to tu vypadá. Teď máme tež klimatizaci, aby nám to nebylo horko. Nám to nově vymalovali. No a tu máme jednu takovou neustlanou postel. Vám budeme muset poslat novou ukázku později, až si ustaleme. Tak zatím.